Natáčíš to. Čau lidi, dneska budeme dělat takovou fotbalovou challenge. Jako děláme to v dešti, takže to bude o trochu těžší, ale jdeme na to. Vždycky ten první, co kope, tak má 5 pokusů na to mi dát z penalty gol, pak půjdeme na přímák a pak na rohy. A pak se sečte body a kdo vyhraje, tak vlastně prostě vyhrál. A u těch penalt musíme říct, kam to dám. Jo. Zkusím střed. Viděl to? Trochu. No. Tak to bylo. Nedám! Můžeš mít celkově 15 bodů. Máš první. Vlastně ze všech těch soutěží. Pak možná dáme ještě crossbar a to. Levá horní. Levá to byla. Pravá dolní. Jo? Pokolikátý spíš? Od třetí. Jo, ještě 2. A pak se přesouvám já. Zkusím střed. Poslední střed. Máš 4 body zpěti. Teďka se to rozhodne. Levá horní. No. 2 body zpěti, tak jdu já teďka na střelbu. To bude golman. Vychytám všechno. Já to dám tak, že se nebudu koukat a prostě někam střelím. To bylo takový, ani jestli, že to má taktika. Chyceno! Syno, máš ty, už jenom 4 body můžu mít. Levá dolní. Nevadí. No, chyceno. Nevadí. Levá horní. Kámo, na mě to káplo, kámo. To měla být levá horní, akorát. Já jsem slyšel levou. Teďka pravá horní. Kámo, neměl to. To měla být pravá horní, to byla předposlední střela. Mám 1 bod, 3 nebody. Krásně na bod. Máš 10? Levá. Jo, levá horní. Šis nedal, jeden zdal. Yes, je to tam. Mám udělat to proto, za chvíli to. Tak teďka jdem na přímáky. A na přímáky tak. Teďka ho neuvidíte, teďka se nebude říkat tam. Okay. Bude takový ona. První střela, máš jich 5. Máš 5 bodů, já 2. První střela prošla. Nedám. 6 bodů. Ty vole. Střílej odtamtud. Okay. Teďka máš tam.
Jo! Vodo. 7 bodů. 7 bodů. Kam to bude podjelo? Třetí střela. Já to kopnu bodlem. Jo. Je. Ne. Ty jsi mohl víc 15. Tak to vypadalo, jak kdyby ten telefon trefil. Čtvrtá střela. Tak to si trochu jakby. Pátá střela. Neboli poslední střela. Přesně. Ne. No! 9. Máš 4 z 5. To je bambus. Tak teďka jdu já. Já jdu z druhý tady. Zase legendary golman chytá. Přesně. Tak to bylo krásný. Zase legendary golman chytá. Mám kolik? 4 body a 3 střely. Teďka jdu na třetí střelu. Teďka jdu na čtvrtou střelu, mám 4 body. Na čtvrtou střelu se 4 bodama. Jdeš na čtvrtou střelu? Jo, a mám 4 body. Na pátou střelu mám 5 bodů. Já to kopnu od fejtu. Pátá střela, 5 bodů. A Nicholas Jackson. Pátá střela, 5 bodů, holt nic nedám. Tak teďka se jde na rohy. Jo. Dáme ji trochu blíž. Musíme z každé strany. OK. A nebo tam golman. OK. Teďka jsou rohy bez golmana. Tak to natáčej. Dám tu kameru. Jo. Vezmu kameru. Kam jdu? Rohy bez golmana. Tamhle máme. Dál? Jo, gól. Ještě 4 střely. Tři střely, ale no goal. Takhle to bude dobrý. Hezky. Kolikátá střela teďka? 4. Mám 2. Aha. Já jsem nedal 8. Takže 4. střela. Teďka máš 5. Nevadí.
jelikož teď natáčím já, tak uvidíte úplně jiný záběry. A není to. Kousek. Kousek. Nevadí. Bambus. Druhá střela stejně. Ok. Aj. Třeba 4 metry. Nevadí. Jak tam furt běhá. Šum, dělej. Poslední 2 střely. Dám. 6. Nevadí. Jsem to teď stopnu. Pojď, to dáš. Těsně. Jaj. Metr. Teď to byla poslední? Jo. Jaj. Nebo můžeme ještě crossbar. OK, Tak dáme ještě crossbar. tak řekni to do kamery. Tak teďka dáme ještě crossbar challenge. Let's go. Můžu začít? Jasný. Z penalty to dáme. Co? Z penalty to dáme. Křevínko. 5 pokusů. Jasný. Jaj. Okay. Tak pojď, druhý pokus. Kousek. Kdyby se to odrazilo, platilo by to. Asi ne. A ještě 3 pokusy, ale. Protože jo, kdyby tam byl normální míč, takže jo, tak to se to neodrazí, že jo. Ještě 3 pokusy máš. Tak pojď. Dík za nahrávku. Jo! No go to je, no teda. 2 pokusy. Bambus. To je nepovedlo. Pojď, dělej. Aspoň jedno trefíš, ne? Jo. No, tyčka to je, no. Ale já už jsem břevno. Ale břevno to není. Poslední pokus. A to takhle budu natáčet tady odsud. Já ti ještě dám. Si dáš hedu? Aj. Nevadí. Teď jdete natáčet pan mistr. Přesně. Tady ten. No, to. Jo, v pohodě. Já budu stát tady taky. Bojím se tě, ale. Břevno krásný. Už má. Já to natočím tady z toho úhlu. Bude vidět, když ho dá. A skoro. Nevadí. Tady mu to ten míč vykopnem. Jsem se ho kopnul sobě, víš co? Krásně ten míč letí, jak se hezky zpracoval. Ano, správně vidíte, jsem levá. Přesně. Tady to. Můžeš. Skoro. Jdem pro míč. Bere míč a výkop zase. No. Na poprvé se nepoved. Povede se to vždycky na podruhý. To dáš. Oh. Poslední teďka máš. Já vím, že jsem bambus. Jo.
Jo, počkej, tam nevadí. Tak asi to je konec videjka. Vyhrál teda tady Mr. Kuba. Prostě nejlepší. Tak čau, díky, že jste to sledovali. Čus. Tak čus.